Čau, čau, zdraví vás, kluci, a jste se již všimli z názvu videa, vás zdravím ze série Tanková výprava z prvního dílu z epického převratu, ale proč je to takový epický převrat, proč je to první díl, když jsem měl natočených několik dílů a měl jsem už vlastně level 10 a teď jsem najednou tady level 8 a no, vy si možná říkáte proč, zapínám stopky, vy si možná říkáte proč, ale to z důvodu, že jak jste si všimli možná z miniatury videjka, tohle co to je server TwinStar.cz, já jsem se rozhodl, že přesunu svoji postavu, no, není to úplný přesun, ale rozhodl jsem se, že vlastně si tu postavu tady vyexpím znovu. Já jsem to chtěl udělat až od levelu 10, ale už mě to prostě strašně lákalo teďko, no jak vidíte, teďko půl desáté večer, prostě chtěl jsem to pro vás prostě ještě natočit dneska, ale dneska tam to bohužel nestihnu dát, protože to musím ještě renderovat, jim je to hrozně líto, ale určitě vy to prostě uvidíte a pak se na to můžete kouknout, bude to určitě super, ale už jsem tady dost kecal, vlastně vy se už říkáte, proč jsem to přesunul na TwinStar.cz, proč nehrajou na ISU, je to z důvodu, jak jsem ji říkal v 30. dílu Hunter's Story, nevím, jestli jste ho viděli, určitě se nejde, pokud jste neviděli, je určitě super, ale co jsem chtěl teď říct, že tady vlastně momentálně určitě je 1100 lidí online, což je totálně super, když se koukáte na vlej 15 až 21 například, máme tady 50 lidí online, což je úplná paráda, jak vidíte, 10 lidí, no mají dvě party VCčka, tady jsou na těch hlavech, to je prostě úplná parádička, takže já si myslím, že tady se můžete dočkat hodně dungů, protože vlastně TwinStar je známý tím, že je to nejznámější český free server, nevím, jestli je nejznámější, každopádně je nejhranější, pokud tuším správně, ale nic teda. Co se týče změn, takže jsme akorát na jiném serveru, jinak si myslím, že to WoWko vypadá jinak úplně stejně, až na to, že je tu možná ani jinak to, že nemám svoje heirloomy, mám pouze tady ty ramínka, které jsem měl na odluku na DKčku, takže prostě je to smůla, headku nemám čestku, nemám ani main handku, je to škoda, protože vlastně heirloomy nás strašně posunou v expení. A tohle to je vlastně na prdyše nemáme. Ale já myslím, že už jsem kecal dost, až bychom se mohli do toho pustit, že já vám budu kecat u toho hraní. Samozřejmě je to takový napůl celý rozhraný, vydám se splnit tenhle ten quest. Je to napůl celé takové rozhrané a zase mi to nebo to trochu laguje. No, to je jedno. Je to takové napůl rozhrané, jsem vlastně level 8, ale minule jsem zkušel na 10, já jsem říkám. Já jsem to chtěl udělat tohle to fakt až na tom levelu 10. Jo, fakt, že to laguje trochu, co? Tak, počkejte, my ho tady zabijeme společně. A já pak s tím zkusím něco udělat. Hned jsem zpět. Jsem zpět a doufám, že už to nebude lagovat tolik, no snad to bude OK. Proč jsem se teda... je to fakt takový, jako já už to říkám asi postý, ale je to prostě tak blbě rozehraný. Chtěl jsem to vlastně natočit už teď, ale jakože uvidíte ty dva levely znovu, ale tohle to je v podstatě první díl jako epický převrat, tu 1 až 8, myslím si, že fakt jste nemáte o co přicházet a pokud vám se vám to opravdu nejlíbí, tak se koukejte na ty díly z ISU, ono je to v podstatě úplně stejný to expení, až na to, že tady to funguje všechno trošičku líp, jak jsem již poznal. Je to server vlastně ten sám, myslím si, že zná každý z vás a proč jsem taky začal hrát na Twinu, je jeden z důvodů, jeden z fanoušků, který mě, nebo nevím, jestli je to fanoušek, ale prostě mě napsal, jestli bych chtěl natáčet prostě z TwinStaru a doufám, že se teď koukáš a už nevím to tvoje jméno, myslím, že nějak na F, ale teď už fakt nevím, ale určitě doufám, že se koukáš, zdravím tě a no, napsal mi jenom, jestli bych nechtěl natáčet s TwinStarem, je to prostě najednou trklo, že vlastně TwinStar už má taky kataklizm, takže why not? Doufám, že teda, zatím si myslím, že jsem neměl extra tolik fanoušků, že byste mě třeba psali na tý alianční postavě, takže si myslím, že o to může být jiný teďkon. Tady vlastně na TwinStaru hraje mnohem víc lidí a určitě si myslím, že by tady určitě budu mít větší jakože ohlasy, ale určitě se nebojte, že bych jakože nenahrával na ISU, tam rozhodně budu nahrávat dál.
Protože vlastně chci natáčet z obou serverů, vlastně z jednoho budu jakož natáčet Hordu a z tohohle serveru z Twinstar budu natáčet Alianci. Aby se to mě takové zábavnější, hezčí, lepší, by to bylo prostě co jiného, protože jak jsem říkal, vlastně natáčím Alianci jenom z jednoho důvodu, že vlastně chci, aby ty... A teďkon se omlouvám, ale došlo mi, že mám asi strašně moc... Jo, 41%, což je moc. To je moc. To se omlouvám, že teď mi to video řvalo. Teď to doufám nebude tak hrozný. A já už nevím, o čem jsem mluvil, že vlastně chci, aby to expení bylo jiný, protože za Hordu bych vlastně expil dvakrát to stejný a dvě expicí série je... strašný risk a teď mě přijde, že jsou ty zvuky ze hry zase strašně potí. Já jsem zapomněl vyhýlovat, takže healuj. Takže v budoucnu určitě, když je to tanková výprava, tak čekejte, že v tomhle epickém převratu uvidíte spoustu dungeonů, bude to prostě úplně parádní, super. Uvidíte... Battlegroundu moc ne, protože za tanka asi jakože moc battlegroundit nebudu. Není to přece jenom ten nejlepší nápad, co může tank dělat. Ale fakt teďkon... je. Fakt teďkon se mi prostě zalíbil ten nápad zahrát si tady, protože ten stále znám svou kvalitu, ale rozhodně si nemyslím, že Ice jako nějaký špatný server a nadále z něho budu natáčet, furt ho jakože podporuju a já nevím, jestli teďkon nemluvím furt jakože o tom stejným, protože jak tady zabijím, tak ono neumím dělat dvě věci naraz, takže ono pak nevím, co jsem už říkal a co ne. Taky chci v budoucnu si udělat holinu, že bych jakože měl healovací talenty a v těch bych jakože hrál. Myslím si, že to vůbec není špatný nápad, protože healera jsem taky ještě nehrál, bude to pro mě samotného úplně, aspoň doufám, že by to bylo jako úplně super prostě, takový jako, že jsem si to vlastně ještě neskoušel, že bych si to zkoušel lavat poprvé. Myslím, že je paráda. Takže okecal jsem to už dost, vlastně začínáme tady také blbě od týho 8. levelu, což není úplně super. Protože vlastně jsem chtěl až o 10, protože tady to je takový hrozně nudný, jako ještě když máme jenom ten je tu jednu herlumku. Ale já myslím, že to společně nějak přežijeme. A tady budu se snažit vás bavit svými povídáními. Teda furt ale, já myslím, že bych ještě dneska tu 10 mohl zvládnout s vámi takhle. Protože máme 8,5, ale uvidíme. Protože nemlátí to teda moc rychle a už normálně nemám manu na spely, tak to je vážně sranda. Kolik to stojí many? 15. Ty vole, já nemám fakt manu na spely. Tak to jsem snad stalo poprvé. Tyjo, teď mě nesmí napadnout jiná mobka nebo jsem down. Au, jsi down ty. Tak teď nevím, jestli počkat na mana nebo se healnout. Já healnu. No, dvakrát nemusím. A doufám, že teda dneska bych mohl udělat teoreticky ten level 10, abyste se měli na co dívat. Ale doufám, že teda tu 15 zvládnu nějak rychle, protože chci chodit ty dungy. Ale zase jakože chci mít natočený celý expení. Tak co vyhodíme? Co mě poradíte vyhodit? Třeba tohle, co to je návno. Já bych měl zase přijít k nějakému vendorovi. A prodat mu nějaké své věcičky. No. Jestli si všimli, o co se tu doposavat snažím, že splníte ten quest, jak jste si již mohli šinout, moc to z nich nepadá. Je to takový zdlouhavý docela, takovýhle questy nic moc nemusím, ale tak jako lepší než drátem do volka, lepší než tam někde šaškovat. Docela jsem měl problém, když jsem si tady hrál sám. Já jsem to prostě pro vás musel to video udělat ještě dneska, ale dneska ho na YouTube bohužel nedám, protože to už vlastně nestínu, protože se mi to renderuje dlouho jako svině. Ale tady v té jeskyni jsem měl dokonce problém
přežít. Což si myslím, že dost blbý, ale fakt je to kvůli tomu, že jsem neměl ty heirloom věcičky, takže prostě mě to strašně zpomaluje v tom XP-ní, já jsem na to zvyklý. A tady jakože ne, že bych neměl, ale mám jich málo, jo. Vlastně jen jednu. A to prostě na to nejsem zvyklý. A já jsem takový ten líný XP, který fakt spíš je na ty... Hele, mám zabít i Hodgera, takže to je paráda. Sorry. Že jsem vlastně spíš na takový ty... Kolik jste level? No, beru. Stejně to potřebuji akorát na guild. Na guild ty. Na guildu. Na XP, ne na guildu. Tak, kruci, teď se budu muset healovat jako kráva. Doufám, že toho dám sám. Ono obvykle se tohle ten borec solíčko asi nedává. Kor já ještě nemám... ježiš, healu. Kurňa stun, oh shit, možná jsem dole. Uf, nejsem dole. Uf, dobrý, jsem zase zpátky ve hře. Tady to nevím, co se dává normálně solíčko, tady ten borec. Je to docela hardcore na tenhle malý level, nevím, jestli to dám, protože jsem se nešel s plnou manou. A i právě to, že to nedám, že se budu muset stáhnout. To mě sere, nechce se mi to dělat znovu. Tohle nedám. Mně kdybych měl nějakou lahvičku. Jakože v tu... A mám tady na healy lahvičku. A s tou si, no, radši si ji vemu a zdrám. Kurňa, kudy mám zdrát, kam mám zdrát? Healuj, kurva, tak teď jsem v prdeli. Jsem dole. Kurva. Omlouvám se, že teda mluvím prostě, ale tohle mě nasralo, protože to je fail jak prase. Jsem v prdeli. Teď je to ještě bude dlouho načítá, protože prostě mám slabý kompl na WoWku, ale stačí jakýkoliv kompl, takže je to pohoda. Akorát, že to dlouho načítá, o to víc musím mluvit, takže já mluvím. Ježíš, kam až mám, Ježíš Maria. Tak tam než dojdu, tak ty jo, to bude konec. No, tak jak to tak vidím, tak dneska level 10 neudělám. A to jsem ještě k tomu chtěl vlastně. Začít natáčet až od level 10, což jsem taky, že mě udělat měl. Ale já jsem to prostě pro vás chtěl natočit už teď. Abyste věděli, co je tak ten epický převad, o kterém jsem vlastně mluvil v Hunter Story. Epický převad je v tom, že měním server a určitě si myslím, že to bude lepší, protože na ISTu mě ty dungy opravdu začaly srát. Co s tím Hunterem jsem se tam snažil vytvářet, to bylo něco neskutečného. Lidi nebyli schopní za 30 minut složit dům, vždycky se prostě někdo odpojil, tady si myslím, že to bude o dost lepší. Pevně v to doufám. A nemyslím si, že by to bylo špatný, to jsem se koukal na Netflixy, co natáčí z toho z Twin Staru. Tak určitě jsem viděl, že vlastně jakože prostě ty lidi v těch dungách jako chodí, jo. Že až tak často nelívujou. Prostě na tom ISO je to fakt, se mi to nelíbí, ale možná je to tím, že jsem třeba chodil v špatný době, já fakt nevím. Prostě uvidíme, jak to bude vypadat v budoucnu a vy uvidíte sami. Jak jsem jich říkal, z ISO se nebojte, budu dál nahrávat, takže mi prosím vás nepište, natáčí taky z ISO, protože já z ní nahrávat budu. Tak. Zabijeme prvně tohohle borca. Já se radši vyhýlu, protože jistota je jistota. A jo, je mrtvej. A něco sežeru. Spíš na manu by se mi hodilo, žrádlo. Tady. 660 HP, 666, to není úplně málo, no. Když tak se tady nechám na baru tu lahvičku. A nevím, jestli si třeba nemám zjít tady tu handku, protože zatím nemám talenty. Ježíš, prosím tě, ty mě tady neotravuj. S tou tuhentku bych možná mlátil víc, ale zase nebudu mít takový armor. Vlastně, když se to tady rozkliknu... Tak, zabohu, prosím tě. Já když se ho tady rozkliknu...
Kde to je? Defense. Armor. 36% a bez štítu, jo, aha, to musím pro něco vyhodit. A bez štítu 29. Tak to takový rozdíl není. Zkusíme to. Zkusíme si nasadit tuhle tu zbraň. Protože zatím ještě nemáme talenty, tak je to jedno s čím hrajem. Zkusíme ho zabít takhle. Takže... Štěstí přeji. Štěstí přeji odvážný. Tak, první útok Perry. Paráda... Jako... 23, no tak není to teda... Ty vole, ty vole! Oh shit, teď jsem se hodně bál. Ale vypadá to docela nadějně, protože máme dost many furt. Průběžně se musíme healovat, protože nám dává jako prase, dostáváme od něj na prdel. Furt dávám debilní pary, já nevím proč, možná protože je to vysoký level. Tak. Tohle je opravdu úžasná taktika, prostě jo, vidíte jak to strašně umím hrát. Jsem fakt dobrý. Tak, už vidím, že to bude fakt hodně těsný. Protože ta moje mana fakt dobře klesá. Já teď tady furt klikám jenom 1, 2, 3 na klávesnici. Ale už vypadá, že mám 200 HPček, že už by mohl chcípnout za chvilku. Pojď, to dáme, pojď. Pojď, Kuncušo. Jinak Nick teda, jak vidíte, je stejný jak na ISu. Tak, teď se musím modlit, abych ten Holy Light stihl, paráda. A Nick je stejný, Nick jsem nechal stejný a já věřím, že tady na ISu je aj víc lidí, že to bude jakože lepší pro mě natáčet, ale určitě prostě u na těch zlobů se vlastně, to se mně líbí jako nápad. Tak a tady to má o jedna armor víc, takže to prostě beru jo, to je vám myslím úplně jasný. Tak. A možná si aj tu tuhentku nechám, protože vlastně proč ne, je to lepší s tím látit a zatím ještě nemám talenty. Takže. Co z Vented Hogger za to dostaneme? Tady ty krásné legy. Vypadají úplně bombasticky, tady vidíte, borci si pomáhají. 850 expů a 1100, to by mohlo být 2000. Jo. Tak to nám level rozhodně dá, ale, ne, ale desítku asi dneska ještě. No uvidím, hele. Jelikož je to epický převrat. Tak bych ho mohl udělat fakt tak dlouhý, prostě aby byl do toho levelu 10, aby jakože to pro vás bylo zajímavé tím, že jsem vlastně udělal znovu ten level 10 a že sérii pokračuju, akorát je to epický převaz, vlastně vy jste si všimli, že jakože jsem napsal, že je to první díl, protože to vlastně první díl je. A tam ty vlastně díly z ISu už bohužel neuvidíte, protože prostě jsem se rozhodl, že to budu pokračovat tady, ale to je si myslím vám z toho jasný. A já myslím, že to pro vás nebude nic špatného, naopak si myslím, že řada z vás bude naopak ráda. Protože mně se to hrozně líbilo jako nápad. Tak. Teď co si mám vzít? Mail feed, výborně, plus jedna stamina. Jo, ale já mám plný inventář, takže něco vyhodím, třeba tohle. Jo, to je ono. Paráda. Tak a teď někdo vám odevzat toho Wanted Hogger. Aha, až tady, no tak to je teda pěkný kousek. To jsem teda rád, že mě že chcete po mně, abych šel až sem. A já udělám střih, až tam budu, protože si myslím, že je zbytečný, abych vám po cestě tady říkal nesmysly. Vlastně uvidíte střih, až bude tam, o toto video bude kratší a o to si snad uděláme dneska tu desítku, takže jo, za chvilku se uvidím a stopu stopky. Tak jsem zpět a laguje to jako prase, nebo nevím, co to dělá. Prostě jsem zpět. Jo, to bylo nějaké divné, ale to je jedno. Je důležité, že jsem zpět a my se tady splníme Wanted Hodgera. Vememe si teda tady ty mail legy, jak jsem již říkal, a máme level... Jo, 9, akorát se to fakt laguje. Paráda. Na ISu se mi to nelaguje tolik, takže to budu muset nějak pořešit. Tak, že nasadíme si legy a prodáme zbytečné staré věci, které už vůbec nebudeme potřebovat.
Tohle si nechám, rybu prodám, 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 tohle prodám. A tohle se zatím nechám, takové kraviny. Tak. Super, paráda. Až fakt, že to laguje. A já to budu muset pořešit a nevím, co tomu vadí. Strašně mě to štve, ani nevíte jak. Ty, dost to laguje. To mě teda se vůbec nelíbí, protože tohle jsem na ISu neměl takové lagy. To je, no, ale pořešíme, příště díl to vyladíme. Doufám, že je vám to hned jasné, doufám, že nebudete kvůli tomu hejtovat psát. Tohle se zlaguje, tak tohle už koukat nebudu nikdy. To prosím vás ne, koukejte se na druhý díl, tam už to lagovat nebude, doufám. A nebo to možná laguje jenom tady, co já vím. Takže on už mě nalil 10 zvy, abych šel do Westfallu. Aha. No. Tak jako OK, další cesta je před náma, takže já opět neváhám a ještě ani jsem nezapnul stopky, takže prostě uvidíte zase střih až tam já. Tak a přicházím. Ježíš, teď jsem stopky resetoval, já jsem takovej. Ježíš, to fakt není možný. Měl jsem tam 19 minut, takže prostě budu počítat tohle plus 19. Já jsem fakt debil, já jsem klikl tady na ten reset. No to je jedno, prostě faily musí být, jinak by to nešlo. Takže on už mě zve do Westfallu, proč nevím, teda nevím, proč mě zve na levelu 9, to mě přijde taky trošku divný. Nevím, ale jak vidíme, máme tady questy. A určitě se na ně vrhnu, protože prostě chci dneska udělat ten level 10 jako epický převrat. Tak. Jo, paráda. A co ty chceš, aby jsme dělali? Ježiš, to je na mě moc složité. Jo, takže prostě to je tím, že nehraju za Alianci a nech nám ty jejich questy. Ach jo. Můžeme prosím někdo říct, o co tady jde? O co jde? Ahoj. Aha. Clue 1 obtained. Počkej. Počkej, tak to si pokecáme. To si pokecáme, ahoj, čau. Hej, proč po mě jdeš? Nechoď po mně. Nechoď po mně. Ty prosím tě. Můžete mi říct, proč po mně jako jde? Co jsem mu já udělal? Proč po mně jde? Transient. Nazdár. Zdarec, čau. Tak, pokecáme si ještě s těmi. Zdarec. Zdarec. A ještě třeba s někým. S kým bychom si mohli ještě pokecat. Čekat, vůbec nevím, co v tom questu jde, ale prostě kekám na borce, no. A já jste Westfall. Jo, už jenom jeden. Tady toho jsme zabili, takže s tím už si moc nepokecáme, jedině s mrtvolou, a s tou asi moc kecat nebudeme. Zkusíme ještě s tím asi pokecat. Jupi, quest kompletí, juhu. Takže paráda. Vůbec nevím, o co v tomhle questu šlo, protože jsme si měli asi pokecat s nějakýma chlapkama, a jsem si nepřečet, co jsem jim tam říká, prostě mě to úplně jedno, XP na level 10. Až budu mít level 10, tak pak na vás kašlu. Ne, nemyslím na fanoušky, to samozřejmě ne. Kašlu tady na ty NPCčka a prostě půjdu si XP dál na 15. Strašně se na ní těším, protože až uděláme 15, tak prostě se těším hrozně moc nehorázně na ty dungy jako malý kluk. Já se prostě strašně těším, až budu natáčet. Hlavně až mě uvidíte, jak já natáčím. Jak já teda nenatáčím, jak já tankuju. Protože moje tankování opravdu není. Nepatří k těm úplně nejepičtějším. Ale myslím si, že nejde o to hrát nejlíp, ale hlavně se u toho pořádně pobavit. Aspoň toho názoru jsem já. Samozřejmě nemůžete to úplně totálně lamit, protože pak by se vám ani nikdo nechtěl hrát. Ale jako, já se taky myslím, že nejsem úplně ten nejlepší vovkař. Tak, to jsem dokecal a teďkon z té radši hýdleme takhle a... Jo, takže ten váš quest super už máme splněný, takže já ještě tady zabiju tyhle ty borce.
teď jak mám tu tuhletku, tak to najednou jde rychle, že jo? Že jsem si to nedal dřív, protože vlastně ještě nemám talenty, tak jsem si ji mohl dát. Já jsem prostě... Ježiš, prosím tě, nehoď pro své kámoše, já jsem chtěl zabít jenom tebe. Ježišmarie, ježiš, koste. To se mně nelíbí. Tak, šup, vyběru prachy. A tebe, prosím tě, musím si nechat ten spell na dodělání, aby když bude zdrhat... Jo, stihl jsem to, jo. To já jsem přesně chtěl udělat, až bude zdrhat, abych to na něj dál a nemusel jít pro kámoše, ale prosím tě, na tebe kašlu, úplně na tebe kašlu. Teď mám zabít murloky, na tebe kašlu prostě. Hilnu se, paráda, a dozabít murloky. Tak, jak to tak vypadá, dneska level uděláme, tu desítku teda, level jinak nevím, ale desítku asi. Ty vogo, ty mě dávaj na frak. Desítku bychom dneska určitě udělat mohli, protože máme zatím asi 24 minut zhruba, když počítám těch 19, co jsem si jak debil resetnul, když jsem se nekoukal na hápka a trošku... Hele, prosím tě, nechoď pro kámoše, tě vylutu takhle. Tak je krásně, dnes si dneska uděláme level 10, protože vlastně máme hodně už... Oh shit, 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 shit. Ty vole! Omlouvám se, jestli jsem teď zařval nějak do toho videa, jestli mi nějak šuměl mikrák. Já jsem fakt takový debil prostě. Na levelu 9 až 8. Teda 8 až 9. Úplně mi to tady z toho hráblo, jak vidíte. Prostě tolikrát umří, to je úplně neskutečný, to dovedu jenom já. Omlouvám se vám za to a za ten můj fail. Se nemusíte ani koukat na to, jak půl na to opět vám to střihnu. Živý a zdravý jsme momentálně opět respawnutí, už po mi zase jdou modloci, já už na něm úplně kašlu, prostě mi na to štupu. V dnešním díle uvidíte tolik střihů, co jste na mém kanále snad ještě neviděli. Je to opravdu sranda, že s Hunterem jsem možná ještě ani jednou neumřel. To nevím, teďkon. A prostě tady hned v prvním díle už dvakrát umřu. Zrovna takovýhle lov v mobkách, to je fakt opravdu fail, tomu se nedá říkat nějak jinak. Zrovna když co natáče tak hezky, do té doby jsem párkrát umřel, a to nevím už kolikrát. Já se s vámi kouknu na statistiky, ať se mě můžete zasmát. Čtyřikrát už jsem umřel. A to jsem level 9. Takže dvakrát ve videu a dvakrát ještě nějak jinak. A teď se nedostanu ani na tvoje debilní hudu, už jsem to fakt vykašlu. Musím zase zapnout stopka, hodil dlouho nahrávám na to vždycky kurva zapomenou, půjdu to už šoru kurva. No mám, ne. Nebudu moje také moc prostě, ježiš, proč zase po něm jdu, já po něm nechci jít. Tak, půjč mě holipavry, ať se pak můžu když tak vyhýlovat. Tak a nevím, jestli těmhle dvouma questama udělám level. Doufám, že jo, protože už mě to tady fakt sere. Ne tady, ale sere mě to, že ještě nemám level. Opravdu failovací první díl. Nevím, co k tomu víc dodat. Vy se určitě bavíte, jestli na to koukáte, jestli teda... Vás to nějak moc nenudilo. Takže splníme questy. Utráva vždycky málo expu. Tak to ještě level neuděláme. A neříkejte, že zase mám někam... Oh my god, já jsem na to vybodný. Tak, že... povalím sem, tam přijmu hromadu questů a po cestě uvidím úplně všechno, co se bude dát zabít. Teda, zabiju všechno, co se bude dát zabít, ne uvidím. Zabiju úplně všechno po cestě a to z důvodu, že než tam dojdu, tak si chci udělat level 10 takhle blbě na mobkách. Není to profesionální, protože expici má questama, ale já si chci udělat dneska level 10. Takže prostě na to kašlu, co je a není profesionální. Tak, výborně. Zabiju aj tebe. Tak, jinak samozřejmě, jak jsem už říkal i za Huntera, i za tuhle postavu by se mi určitě hodily nějaké bágly. Takže to buď musím v budoucnu pořešit, a nebo prostě mě třeba nějaké padnou, nebo si prostě pošlu z nějaké postavy, to ještě uvidím.
Myslím si, že nemusím to zatím nějak extra řešit. Ale určitě by se to vlastně hodilo, protože bugy vlastně potřebujete, že jo? Abyste mohli jakože efektivně expit, abyste si tam dali hrozně moc věcí. Takže to bych fakt chtěl vyřešit. Ale nevím, jak to vyřešit, protože za Alianci vlastně tady mám pouze tady tu devítku postavu, protože vlastně tady... Jo. A teď mě došlo, že jsem neřekl, že jsem na Realmu Artemis. Ale já myslím, že vám to došlo. Tak doufám, že vám to nevadí, že jsem to neřekl, protože teď si to uvědomu. Ale že vlastně tady na Artemisu... Nemám... Ještě ani... Jednu alianční postavu, kromě téhle. Hele, to je nějaká elitka? Ne, rare. A tak jde mu zabít, ne, rare. Třeba z něj něco padne. To by aspoň bylo možná jediný dobrý na tomhle díle, kdyby nám z něho něco pěkného padlo. Nějaký rarečky. Pokud nám ho teda do té doby někdo nepřijde vyzabět. Tak tady to už jsou 12, s těma se opravdu těžko peru. Ale řeknu vám, až udělám level 10, tak prostě vy to hned uvidíte. Tak. Naplním místo, abych když tak mohl... Tak rare, pojď sem rare. Tak. Chtěl jsem naplnit místo, ale zatím ještě není důvod proč. Ježišmarja, já jsem musím healnout. To jsem nečekal, že mě bude velký peck. Přece jenom rare, není žádná prdel, že jo. A já si tady na něj jdu prostě v klídek pohoda, jak do kaufu pro rohlíky. Takže tak příště, ne, kuncuša. Tak příště ne, kuncuši. Level 10, pane bože, já jsem to dokázal. Congratulations, kuncoš. Gratuluju si sám, že jsem fakt dobrý, dokázal jsem to. Ještě se kouknu, jestli mě z něj nepadlo nic. Takové kraviny, to ani sbírat nebudu. Super, dokázal jsem udělat level 10. Jsem na sebe fakt pyšnej. Doufám, že mi teď pořádně pogratulujete. Tohle samozřejmě všechno berte s nadhledem, protože jsem úplně lamer. Konečně talenty. Protection, a jak jste již viděli na... Na ISU dám si ten talent, protože všechny healingy na mě jsou o 2% vyšší. Proč to nemůžu použít, protože musím jí čtít. To je logický. To chápu. To s tebou souhlasím. Tak, zabiju. Nebudu lootovat, prostě zabiju. Mainhandka, tu máme tady tuhle, ježiš, ta je ale slabá jako... Ty vole, to je slabý, to je strašně slabý, to musím pořešit. Musím jít do Stormwindu a tam si fakt nějakou koupit, protože tohle je opravdu strašně slabý. Tak už jde po mě kohout a vám ukážu, jak se to mlátí. Oh, bitch, viděli jste tu rany, ty rany. Paráda, ne? Myslím si, že úplně super. Až na to, že bych teda potřeboval, ježiš, tohle mi to zmistere, to plus 10 mana furt. To si asi budu muset pak nastavení vypnout. Ale teď už jsme u konce díle, já si teda splním questy, já vám děkuju. Jste to koukali až sem, protože vlastně tohle muselo být pro vás něco, dokoukat, jak to tady lamím. Ono hlavně nejde o to, jak to tady lamím, ale jde spíš o to, že videa natáčím z toho důvodu, aby vás to bavilo, takže i když jsem to lamil, tak třeba vás to mohlo bavit, takže určitě se nějak ozvěte, kdyby se vám to fakt to video líbilo, tak určitě mě prostě zanechte nějaký pěkný like. Pěkný like mě zanechte. A ten budu rád. Nebo taky pěkný koment. A určitě se uvidíme u dalších dílů z té tankové výpravy. Z toho epického převratu. A doufám, že se vám to teda líbilo, protože vlastně jsem teďko na tom Realmu Artemis. Hraje tu dost lidí. Lungu se tu určitě můžete dočkat dost hodně. Už vlastně teďko natáčím přes 30 minut, takže to je další díl, ale... To prostě jinak nešlo, bylo to nevyhnutelné, musel jsem udělat ten level 10, jak tady teďkon vidíte. A v příštím díle už jsme se mohli vydat na nějakou aspoň tu 12 nebo něco. Uvidím, jak to bude. Takže jo, už jsme u konci dílu, prostě to nebudu dál obkecávat. Strašně moc díky, jestli koukáte, protože teďkon se mi vlastně zdvihli odběratelé a lajky, takže za to fakt strašně moc díky a už prostě končím u tohohle videa, takže doufám, že se vám líbilo, to říkám už po 14. takže čau čau, uvidíme se u dalších dílů, čau čau.